Takže čus lidi, vítám vám ve svým dalším dílu na Minecraftu, videu. A v dnešním díle si ukážeme, jak by taková přehrada. Takže teďka jste mohli vidět, že teče voda, a když kliknete na zapaku, tak voda nebudete týct. Tady už mám udělaný takový začátek, jak kdyby, už je tu přichystaný IPs. Ale aby ten vpis fungoval, tak vám ukážu, jak ho navést, tak. Že ho prostě tím směrem povedete. Jo. Budete si nějaký blok. Zapomněte za něj. A je vysunutý. Počkat. Je tady ještě takový blok musíme dát. A dáte tu vodu. Tak. A teďka jakmile za tu paku zatáhnete, tak by voda měla týct a teče. Vidíte? Přímo do řeky. Nebo do moře. To je jezero. Tak, to je asi z tohoto dílu zatím vše. A tak já vás poprosím o nějaké ty odběry, lajky, komentáře a další takové věci. Jinak další video budu taky dělat, neskončil jsem s videama. To je asi zatím vše, tak čus.